Tak přátelé, pojďme se podívat. Pár dní je v provozu nová opravená vozací hala v Plzeňské lodní nádraží. No, přátelé, to vypadá tak podivuhodně. Když se koukneme, kudy tam, tak tady to nepůjde, takže sice otevřená, ale ne hlavní branou. Takže půjdeme bočním vstupem. To jsem chtěl trošku nelogický, ale to je jedno. Takový trošičku jiný, ale to se časem střebá. Tak, hlavně mě zajímalo, jak to nádraží vypadá dneska, jak se od vozací hala opravila. No a dneska si budeme řešit subjektivní a poznatky historický, jak se to změnilo. Tady, jo, tady měl vaší ten historický záchvat. Tak přátelé, vstupujeme do nové haly. Původní naší z roku 1862. Do opravené odjezdové haly plzeňského hlavního nádraží. Tak, jo. Třeba to vypadá zajímavě, hele. První dojem se nádražní budova jeví velmi opravným stylem. Vypadá čistě a moderně, ovšem, přátelé, než to je za úplně dočistí tu historie. Všim jsem se hned na první dobrou, kde jsou tady ty rusaky. Na to, že to bylo několik uzavřený a vyhledá oprava, tak jsou rusaky právě nahoře pod střechou ty koruny. Teď se mi teda nezdáte adekvátní perlový opravy. Tak první rusaky jsou napravo vedle erbu, a také popojdeme, pak jsou v průčelí, zase vlevo státního znaku a největší ty průsaky na nově opravené fasádě, přátelé, jsou zase nad kolem vlastně Nepomuk. Takový oprava nebo oprava teda, nevím, zrovna si to je oprava i úplně to, co asi se očekávalo od ní haly. Přímě, tak zamišlení, zdá se mi to jako velmi divný, tolik průsaků na jednom místě. Jak jsem říkal, budova vznikla v roce 1862, jakož to družina budova tehdejších drah. Vemte si, že dřív dneska by se dalo říct, že to vlastně byly různý dopravci a ta vlastně jedna hlavní budova. Takže vlastně to je na trati, vlastně na trati mezi Plzeň a Prahou a vznikla by to budova vlastně až vlastně 1882 se otevřela. Nicméně, zarazám jedna věc. Tady v těch místech, kde byly dřív pokladny, bude zřejmě, to vidíte, bylo obchody. To znamená, opět, jako se dostalo na prské hodně nádraží, ten samý problém. Ty věci, co jsou méně lukrativní, jakož to prodej jízdenek, tak se očouplou na druhou stranu. Tak, dělám se do té horní budovy.
teďkon takhle, protože to mám první výhradu. Tady vlastně bude teďkon KFC, bude to vlastně první KFC na Plzeňském nádraží, nebo takhle v republice. Co to byla chyba na můj vkus, že zmizla pamětní deska. Pamětní deska vlastně z záruky, ta je pryč, takže takový to je takový neosobný, jo? No a co je ta oprava tý odvolací horní haly, vypadá zajímavě, mě teda tady bude hodně chybět ten kazetový strop, no. Ten hotel byl naučený, ten prostě zmizí. Takže se vrátíme do té spodní haly, do té hlavní. Tohle se, ta spodní hala vlastně ztrácí trošku svoji logičnost. Vemte si, že těch stranách, jak vidíte, byly pokladny. Budova z roku 1882, v roce 1952 a 56 se do ní vlastně začaly projevovat prvky surrealismu. To znamená prvky, co jsou v Plzni společné. Pivovarníci, potom světlé zítřky, takže na východu, a vlastně jakási ta hutní oblast, nebo ta strojní oblast. No ale zase není to úplně přiznáno, že to potřebujeme Škodovi, takže taková jedna velká nevýhoda. Takže se opravili zpátky ty fresky. No ale vemte si ze ztrátu nálezu, jsou dneska jízdenky. Takže zase komerční zóna uvolnila vlastně ty důležitosti ty budovy. A když si uvědomíme, že ta budova vlastně vstup hlavní je původní tamhle ten, nový vstup se protahuje tím směrem, tak je má pravděpodobnost, že lidi do té haly budou chodit, protože vlastně oni můžou uhnout před nástupištěma a do té haly vlastně vůbec přicházet nemusí. Takže nevím, na můj vkus taková oprava nepovedená, ale každému se to nemusí všechno zdát. Jinak v Plzni základní milník, kde se máte sejít, tak u hutníka, a on to není hutník, ono se ta socha jmenuje, přátelé, jmenuje strojník, ačkoliv je to hutník. A tuto socha dostala v roce 52 název železničář, no v Plzni tomu neřekl jinak než výhybkář. Tak, no a my půjdeme z nádraží ven, přátelé, opraven to nějak vypadá, ale je taky, bych řekl, dokončen zatím. Takže to shrneme, nádraží vlastně ty původní pokladny nebudou, a vznikne to, že vlastně pokladny se strčily dozadu. Takže to shrnu, nádraží ta hala vlastně postrádá takovou to vlastně smysl, protože z ní se stane jenom průtahový korzo a dopadne to stejně jako z pražské hlavní nádraží, ve tým průtahový korzo někdo tady vlastně se nebude mít třeba zastavat a jste vlastně držený, jako abyste co nejvíc do budoucna nakupovali. To znamená, musíte projít tím areálem, jít na jízdenky a zase jít zpátky. Vlastně vůbec to postrádá tu hlavní logiku a tu trasovanost těch cestujících. Jo, původní vstup vlastně bylo to nádraží tadyhle. Můžete v něj přijít, odbavit jste si jízdenky, jestli jede ten směr Nepomuk, nebo pak byly ty druhý pokladny, ty byly prostě Praha. Pak byly expresní pokladny, ty byly dřív tadyhle, plánované. No, takže jste přišli do hlavní odjezdové haly, šli jste se odbavit na jízdenky a šli jste do horní odjezdové haly, kde jste čekali na odjezd. No a dneska vlastně půjdete dozadu, tím pádem přes různý ty obchody a budete nuceni hlavně nakupovat. No ale zase cestující nechce nakupovat, cestující chce být pohodlně a plynule odbaven. Od prostě nádraží dneska jako doplňková část a bude to zase obchodní zóna jako všude jinde. Tak, no a tím, že se postavilo Prokopce podchod na Šumavskou, tak tím pádem vlastně ten hlavní koridor se ohnul, no a dneska vlastně já nemám vlastně se nejsem nucený jít do hlavní odvolací haly, protože můžu procházet okolo a vůbec ji nepotřebuju, přátelé. Takže za můj vkus to dopadne stejně jako pražský hlavní nádraží, kde to prostě se to bude různě ohýbat a vlastně to nádraží postrádá vlastně smysl. Na druhou stranu takový slávy se s tím dělalo štrachu, že je slavnostně otevřená už odjezdová hala. No a vidíte, když ty mi chcete dostat, tak musíte obejít kus nádraží, abyste se bez do té haly dostali. Tady jde o to, že ta rekonstrukce trvá řadu let a zrovna jako úplně, když jako jsou tam průsaky, tak to není ideální. Na druhou zase, na jinou úhel pohledu. Vemte si, že s tou střechou, s tou populí jsou problémy od konce války. Jo, dneska vlastně my dneska vidíme, jak vypadala v tom roce 1882, ta kopie se povedla. Vemte si, že po bombardování vlastně ta kopule byla zřícená část, Škodovy závody vyměnily některé fragmenty, tady se stavilo obrovské lešení, kopule se zpátky usazovalo na korunu, no a potahlo se plechem natřela se na zeleno. To nebyla ani jedinka, co tady původně bylo. Takže od války vlastně to bylo provizorně upravené, no a teď vlastně ty průsaky vznikaly jen tím, že když se dělala ta střecha znova, tak zase se to nějak špatně utěsnilo a tím pádem teda se došlo k tým průsakům té střechy. Je to strašná škoda, no a na druhou stranu
ta kopule je jedna z největších nádražních kopulí vůbec ve střední Evropě. Tak přátelé, tolik historie, kopule hlavně nádraží, nebo škrovky, tak to nikdo neopravil. Tady tehdy už se říkalo, že se to bude sundovat, že se to bude rozebírat a tehdy škodové závody vlastně v Plzeňský si hodně se s tím vyhráli. Já vlastně nemohli ani tu kopuli sundat, ono to vlastně byl celý monoblok, takže se vlastně po tom bombardování rozebíraly jenom určitý fragmenty. Takže přátelé, to je pro dnešek tady z nádraží Plzeňského hlavního všechno. Sami jste viděli, jak rekonstrukce dopadla a nedopadla. Za můj vkus, ta rekonstrukce nedopadla úplně hlavně. Nikomu se to může líbit, já to koukám z praktického hlediska. Takže to je pro dnešek všechno, mějte se moc hezky, já se s váma loučím. Ahoj, Luky, čau.